Volám a píšu svým dávným přátelům. Někteří si na mě vzpomenou, jak na své mládí. Bydlela jsem v javorovém stínu tmy, milovala v deseti kluka, vlasy jak liška zapálená, v dusném asfaltovém večeru vilové čtvrti. Bylo mu 15 a byl krásný, holky na mě křičely, miluje Vaška. A já se večer dívala, jak hraje kopanou s klukama v ulici, vlasy mu svítí, stmívá se, vlasy mu zhasínají, poslední míč skřípl prach pod kolem. Výpověď. Musím přiznat, že je mi cosi známo o přeletech vrabců přes vaše výsostná území. Musím doznat, že z vašeho hlediska pořádek musí být, i kdyby čert nám ho byl dlužen. Musím se vzdálit. S politováním musím minout ty oblasti, kde jepice pějí své navěčné časy. Dosud nestojí žádná stráž na hranicích omezenosti a omezování druhých. Blaničtí rytíři vychrupují svým udatným spánkem. Nemá to cenu budit je. Ztratili bychom spoustu času, než by nás pochopili, a brnění je určitě samá těžká res. Ochutí koně se nudí, jak zbytečná metafora. Musíme to vzít z jiného začátku. Koně se plaší v čekání. Neptejte se mě na marxistickou filozofii. Moje město zní v hloubce jak rozbitá kytara. Věty v novinách, věty na schůzích, nesouhlasí s rasovým útiskem Černochů a předseda uličního výboru odmítá bydlet v jedné vile s cikánskou rodinou. V mladém světě se smějou módním návrhům od Diora a mé spolužačky se ušklíbly, když jsem si vzala šoféra z lásky. Řekněte, proč pořád hadrové babičky dojídají zbytky v automatech? Proč ještě jsou někde přitlučené cedule? Je nebezpečné dotýkat se strun i na zem spadlých. Pozvali nás před zelený stůl, rozdali nám karty, řekli, hrajte. Tak je držím v ruce bezradně jak nešikovný karbaník. Ale já nemám štěstí ani v kartách, ani v tom, čemu říkají láska. A vůbec, proč nám ty karty rozdali? Ke hře? Jeden hrát proti druhému? Proč držím teď v ruce nějaké trumfy, žárlivé žaludy, srdce a ostatní? Ať se tím bavějí ti, co chtějí hrát. My jsme jen cítili beze slov, že láska je snad málo, že manželství není především kompromis a noc, že není ta postel, co směřuje den. Ale byli jsme spolu tak bezradní. Pouštím ty trumfy, co mi dali proti tobě.
Karty mi padají z opuštěných rukou. V dolní Lopatecké vykopal otec na zahradě zbylý kus kořene. Výhonkem k němu přirostlý klíč. Bez domu. Inu jo, tolik básníků v tak malé zemi. Stalo se mi kdysi, že jsem od prodavačů v pražských Kotcích za básničku dostala pytlík brambor. Dneska si říkám, kéž by tak básníci mohli zaplatit svými verši, když jsou bez peněz. V tak malé zemi pěstují raději básníci v předměstí brambory. Minula spousta nestejných let, která se sobě podobala vedlejšími účinky. Minula spousta nestejných let na stejné adrese, tak jinačích pro něj z nich dvou. Na stejné adrese pro každého z nich zbyl tady ve vedlejších účincích jinačí smích.